ale máš dotýkáš. No jistě směřit. Ty kráso. Hej, pak mi To dej, řekněte, ti kdo to to bude sdíl. chtít poslat. Já lajknu. Já to... Nehasej, furt to hoří a hoří další strom. On hoří další strom, musí. No zrovna největší plamena a mě bolí ruka. Pane trenére, už tam jedou. Čekaj. Něco prdlo. Ty kráso, hej. Ty vago. To mi ho vyndej. Natáčej, natáčej. Už asi. No. Ale někdo přijel. Slyším houkačky. Hasiči. To jsou hasiči už. No to byly, myslím, že fízlové. Ale v klidu, jo. To zní jak papír. Už hasí. Vidíte, jak tam stříkají ta Tamhle voda? jedou ty. Tamhle jedou. Ale tam už stříkají, jsem tam viděl tu vodu. A tak to je jasný, že to uvidíš, ale tak když máš balík vody a oni přijedou ty vodo, tak co je lepší? Já ty to budu natačit, ty tam, jak tam přijde. To by se tam utíhalo. Ty vado, oni přijedou a oni to uhasí. No to mě ale už, ale nakopni do prdele. Hej, já jdu. Běž tam pořád. Běžte tam. A neuní. Jo, tam ještě jsou plamínky malý. Já tam nevidím. Ty nevidíš tamhle, jestli něco bude stát. Jo, už je vidím. No, tam furt hoří. Malinký. A to pro kvalitu. Co? No tak. No, dobrý. Ty vado, fakt než ty asi tě přijedu, tak oni už to mají uhašen. To nevím, to stát zhořet. A jsem zvědav, jestli se sem vrátí. Ale nic. Jako co, že by se mektalo?